aule základní školy v Třebíského ulici v Kralupech nad Vltavou se uskutečnila hudební soutěž pod názvem Nota D. Pořadateli druhého ročníku soutěže Nota D byly Dvořákovo gymnázium a obchodní akademie společně se základní uměleckou školou v Kralupech nad Vltavou. Účastníky přivítal ředitel Dvořákova gymnázia dr. Andrej Plecháček společně s ředitelkou základní umělecké školy magistrou Jiřinou Lhockou. I letošní druhý ročník hudebního muzicírování se konal pod záštitou starosty města magistra Pavla Rinta. Ten poděkoval nejen pořadatelům, ale především všem účastníkům soutěže a popřál jim mnoho úspěchů. V průběhu celého odpoledne se na pódiu střídali zpěváci a hudebníci ze základních a středních škol nejen z Kralup nad Vltavou, ale i z Mělníka, Neratovic, Chlumína a Chvatěrub. Každý zpěvák přispěl do soutěže dvěma písněmi. Většina soutěžících si zvolila převážně písně lidové. Někteří zpívali za hudebního doprovodu svých učitelů hudby. Porota neměla lehký úkol, všichni soutěžící byli dobře připraveni a po zásluze odměněni potleskem přihlížejících. Členy poroty byly paní doktorka Marie Lulková ze základní školy Komenského a učitelé základní umělecké školy v Kralupech Eva Mišíková, magistra Dušana Vojnová, Jaromír Hrbek a Karel Studnička. Ve druhé části soutěže se představili instrumentalisté a poté soubory. Moderování se ujali žáci literárně dramatického oboru základní umělecké školy. Odměnou pro vítěze byly zlaté, stříbrné a bronzové plakety s notou D. A proč zrovna s touto notou? Na počest hudebního skladatele a nelahozeveského rodáka Antonína Dvořáka. A na závěr sdělení ředitelky základní školy Třebíského. I ve školním roce 2003-2004 bude na této základní škole otevřena třetí třída s rozšířenou výukou jazyků. Jedná se o žáky letošních druhých tříd. Ve třetí třídě zahájí žáci výuku angličtiny a v šesté třídě výuku němčiny. Přihlásit se je možno na ředitelství základní školy nejpozději do 15. června 2003. Na základě vysvědčení prvního pololetí druhé třídy bude do 20. června rozhodnuto o přijetí žáka. Rodiče budou písemně informováni.